Servus lidi, vítám vás na dnešním streamu, klasickém středečním, teď mě Babaroga trošku vyděsil tím alertem, a z nějakého důvodu nebyl přečten, každopádně Babarogo, vítej na streamu, vítám vás tady všichni, co jste právě přišli a Mino už najednou funguje, tak to je zajímavý. M1 ňo se stal Trihardem, M1 ňo se libějíc jedna mont of membership, čauko. Kámo, nebude to teďka číst i ty zvýrazněný komentáře, že ne? To by bylo podle mě trošku moc, kdyby to využilo všech 160 členů. Každopádně, hezký večer, ještě jednou vítám tady Revelena, Dejva, Toruka, Torarin, to je zase něco pro moji čtení niku. Rognwald, skvělý, to se čte úplně kámo jedna báseň. A Zarganset. Ahoj, zrovna dělám tier list a málem jsem zapomněl na stream Denisy, nic nelíkuj hlavně, naše propečené plány na další tier listy, ty kokos jsou, to je v sekci přísně tajné, máš to bezpečnostní prověrku. Každopádně, jak jsem předesílal, a je to i v názvu streamu, tak se dneska podíváme na to, jak nám Pleja nerfla expedice, jsem extrémně rád, že jsem zatím nedělal žádný tutoriál, protože tam chci jako obsáhnout, kdy se ty expedice vyplatí a kdy ne. A hej, já mám pocit, že s tím ještě jako pár týdnů počkám, protože jestli s tím Pleja bude ještě čarovat, tak bych nerad prostě se půl dne pak chtěl s něčím, aby to dávalo smysl a oni mi to pak po týdnu změnili. Už jsem si, kámo, úplně jsem skoprněl, že jo, včera jsem vydal tier list, asi po roce a půl, co mě to lidi žádají, bez srandy jako po roce a půl, už to je fakt dlouho. A nebo co jste na to museli čekat. A dneska zpráva na Sefe Taverně, že Pleja se rozhodla, jak bude řešit vlastně rebalance Assassina a Vara. A já úplně, no tak to je konec, úplně zbytečný video. Takhle rychle to video mělo platit jako do konce věku a Pleja mi do toho hodí vidle po kámo ani na 24 hodinách. Naštěstí se ukázalo, že s tím nic dělat neplánujou, což je za mě v pořádku. Jednak kvůli tomu, kvůli těm featurem, který ty klasy mají, a taky kvůli tomu, že by to můj tier list naprosto znehodnotilo. Pavle chlupe, čauec, Tomáši, já úplně zapomněl, že je středa, tak to je pecka, alespoň mám se dělat. Už byl na bruslích dneska. No jo, je to, už je tady se středa, ty kokos. Jako by to bylo včera, kdy jsem se balil a druhý den ráno jsem jel do Brna. Uteklo to rychle ten týden, co si budem, čas tak rychle letí, když se člověk dobře baví. Každopádně, jest, středa je tu opět. Tak jo, pojďme to roztočit. Jinak, kdyby se náhodou se dívali, proč na konci legendárky mám 5000 houbiček, tak je to proto, že už jsme všichni content creatoři najeli na nový systém přídělu hub, který Pleja normálně, který je veřejný, který Pleja líkovala na taverně, normálně pro všechny, takže pokud vás zajímá, kolik máme kde houbiček, tak to rozhodně už je teďka transparentní, no ale jako v uvozovkách problém, nebo ta změna je ta, že automaticky dostáváme i peky a já jsem tady ku podivu, jako překvapilo mě to, že jsem tady neměl všechny peky koupený, protože jsem myslel, že jsem všechny koupil vlastně během minulého velikonočního legendárka, kdy jsme kompletovali v neúspěšném, nutno říct, full 1001 itemy. A evidentně ne. Takže to jsou tady nějaké moje poslední houbičky, jinak už tady na levelu 500+, respektive brzo 600+, bude pořádná bída. Jsi fakt nemocnej? Wow, doufám, že ne z toho, jak jsme chillovali do dvou rána, ty na parkovišti. Ha. Ani nevím, kdo ten verš měl. To podle mě nebylo, no Lucka ho měla, ale to je čas tak rychle letí, když se člověk dobře baví, to je hláška od toho Zlatoslava Lockharda z Harry Pottera 2, jak tam se letí ty do Ježišmarja. Ne do tajemné komnaty, to je jednička, ne? Počkej, je to, ano, do tajemné komnaty, tak, správně to říkám. Krásnou stmívající část dne přeju. Ano, Luxor, hele, takhle se budeme zdravit až do tak půlky června, kde se budeme zdravit krásný, s krásnou ještě stále nestmívající se část dne, a pak zase přejdeme na tohle, takže měl by to být nový standard a já už nebudu říkat hezký podvečer, ale hezkou stmívající část dne přeju. Vinčuju, aby jsme to ještě trošku povýšili. Když jsem se dostal na ten tvůj Homes of Game účet, tak tam byl pekno. Au, yes, Denis klasicky udělal něco, co by nikoho nenapadlo a dostal se mi na Homes of Game účet, takže teoreticky, kdyby to byl ex-levnohoubař, tak by mi mohl nakoupit houbičky, dát refund a dostal bych znova ban. Tentokrát by mě z toho asi Pleja nevysekala, protože to už byla, ale to nebyla moje, no jako, částečně to byla moje chyba, no to je jedno.
Takže pak to zvládl jinak než přes Player ID, což jako obdivujeme všichni Denise a jeho hackerské schopnosti. Fakt? Ale mi bylo hrozně, jako bylo hrozně teplo ten večer, jakože, nevím no, ale tak, jako to je mi líto, no, ale ty můžeš na něj dělat home office, ne, aspoň částečně, takže není to úplně, že bys byl, jako chápu, že ten kontakt s těma kolegama je důležitější, vlastně kterýma naopak není vůbec důležitý, víme, o čem je řeč, každopádně snad budeš brzo zdrav, Domčo, ahoj, Vličáku, Sobole, Darka Rejusy, vítejte, hezkou stmívající část dne přeju, tak. Tak, borci, dneska, ježišmarja, to vůbec tam je s questama, nechoďte, dneska jdeme jenom expedice. No já už jsem se lekl, protože Pleja nám udělala dvě změny ohledně expedic, bohužel takový, o který se nikdo neprosil, jednak to pravděpodobně, ano, už to tady můžeme vidět, nerfnuli goldy, to znamená struhly, už dostáváme jenom 20 mega a všichni hráči s vyšším levelem dostávají už jenom 20 mega, myslím si, že ten cap, nebo někdo to buď to vyšpekuloval, anebo to bylo zjištěno exaktně, ale vlastně ten moment, kdy dostáváte nejvíc goldů z expedice, je od levelu 579 a všichni hráči vyšší než level 579 už dostávají stejně. Takže to trochu mění ten pohled na ty expedice, protože aktuálně jsem teda měl... Aktuálně teď padly mi goldy uprostřed, doufám, že jo, teďka jsem úplná guma. Rozhodně mi padly dvě truhly a padly mi... A myslím, že mi padly i goldy uprostřed, ale to se teďka nejsem jistý. Každopádně maximum, co můžete získat teďka, je 150 milionů za 25 touhy, to znamená 15 milionů za přepočtu 2,5 minutový quest. Takže čistě teoreticky se každému vyplatí koukat na questy, jestli mu tam náhodou nepadl dobrý 2,5 minutový quest, ale to nebudem dělat, protože to je hrozná otrava. S tím, že ještě přidali to, že už by se měl počítat svitek do expů, který získáváte v expedicích, ale to si ukážeme až na EU5, kde mám jako podchycený, kolik mám dostávat expů, nebo respektive kolik jsem dostával expů. Za 10 dní? OK, Vličáku. Ano. Zatím tady, ano, pan Bíjuš tady pruvnul krásný nový odznak za roční členství. To tak první stream, kde už máme členství po více jak roce, nebo už více jak rok je aktivovaný členství, takže pan Vít tady pruvnul jako první, pokud se dobře koukám, takže vítej pane, dobrý večer a dobrou stmívající část dne, vinču a děkuji moc za roční podporu, je to vidět. Měl tam být mezi tím ještě růžovej, ale ten jsem vymazal, protože si myslím, že jako být nejvyšší rank po 4 letech je zbytečný pro nás teďka. Když tak pak ještě tam jeden frček přidám po těch 3 letech, ale aktuálně si myslím, že takhle je to úplně krásný. Eluxore, jak jsem říkal, snížili goldy pro vysoký levely, možná i pro nižší levely, ale to se těžko otestujem, protože nevím, kolik jsem získával goldů na těch nižších levelech. To by se když tak musel někdo podívat, to jsem bohužel neskontroloval. Každopádně pro levely 579 a výš je teďka cap na vlastně 100 mega goldů z 25 minutový expedice, 20 mega goldů z truhly a 10 mega tam jako z těch prostředních goldů, takže... Takže tak, už jako pořád je to OP, nebo ne OP, pořád je to velmi dobrý na získávání goldů na vysokých levelech, rozhodně lepší než normální questy, ale kdybychom chtěli být maximalisti, tak na ty questy se teďka o to víc v zásadě vyplatí koukat, jestli tam náhodou není 2,5 minutový za 16,5 milionů expů. To na to, že jsem byl úplně vyflustlý v práci, tak docela mi to najíždí a to jsem upozorňuji, neměl žádné alkoholy ani fenoly, takže pořádku. Smrkám, jinak si užívám v práci i slunou část dne. Tak, teď nevím jak u nás tady posledních pár dnů bída, ale teďka o víkendu má být hezky, takže to určitě nějak zneužiju. Za truhlu se s to touhou jsem dostával skoro 50 mega. No jasně, ale tak to je nějaký level 500 něco, že jo? Tebe se to ještě vůbec netýká, ne? Když jsi za truhlu se s to touhou získával 50 mega, tak já dostávám 80 mega, takže to seš jako musíš být nižší level. Nějak 550 cca, což se tebe podle mě vůbec netýká, to se týká jenom, že ten cap není posazený až na levelu 632, ale už na 579. Legendeusy, čauvec. Jo, letí to jak svině, no. Jako,
Jako bez strany letíte jak svině. Tuhle dobu před rokem jsem už začínal tryhardit diplomku a do toho samozřejmě řešit veškerou byrokracii s YouTubem. Takže jop, jak už jsem dneska řekl, čas tak rychle letí, když se člověk dobře baví. Tam stavě, čavec. Mimo mísu, dnes jsem zjistil, že Chuck Norris jde s dobou, přišel na feministický protest a vrátil se se sandvičem a vyžehlenou košilí. What? Co to je? Takzvané Sobolovy random středeční fakty. Nice, nice. Jinak, oh, zatím se mi daří jako furt kolektovat dvě truhly. To je relativně příjemný. No a teďka ideálně bych se měl podívat tady na ten quest. Jestli náhodou není 2,5 minuty. Ano, a na tomhle tom questu vydělám minimálně 252 000 goldů. Sáč, wow. A teď za tomhle už nevydělám nic. Strašně to stojí za to. Ne, kluci, já to fakt dělat nebudu. Mohl bych se ptát, co děláš za práci? Já to jako hrozně... Nebo furt nevím, jak to mám pojmenovávat, protože nechci, aby to znělo jako... Nepatřičně, chtěl jsem říct na myšlení, to není to s tebou, nepatřičně. Dělám vědu. Dělám vědu stylem, že studuju doktorát. Doktorát ve Vídni, na univerzitě. Tudíž, jako vědeckou práci dělám, ale že bych byl erudovaný, promovaný vědec, to určitě nejsem. Spíš tam dělám takovou pomocnou práci. Ne, dělám vysoce kvalifikovanou práci, ale nejsem ještě úplně samostatná řídící jednotka. No, to je prostě jako otrava, jak svině. Ale, mega a půl goldu je doma, podívejte na to, no. A takhle po každým pívu. To víš, že jo, ani prd, možná maximálně na streamech, maximálně, ale nikdy jiný tohleto dělat, nebo nikdy jiný tohleto dělat nebudu. Jako přiznám se, že posledních pár dnů jsem tady na F-16 jel normálně stovkový expedice, protože mě jako už docela začíná pít krev, to skipování, to přepínání mezi expedicema a touhou, prostě to v tom nastavení, to je hrozná otrava, fakt nechápu, proč tam nejsou jako dvě NPCčka, tak jak to bylo dřív. Nebo tak, jak to bylo na beta serveru, abych to upřesnil. A že byste si prostě vybírali přímo tam. Fakt jako, jestli to playa chce takhle jako znepříjemnit, nebo vás vyloženě forsovat k tomu, abyste si vybrali jednu z těch mechanik a tu jenom hráli. To mi přijde trošku sus. Tak to stará v tom případě dostával za truhlu víc jak 50 mega. Se stavkovou touhou. To určitě dostával víc, a nebo to nebylo za touhy. Čau, vyplatí se furt ty expedici nad 590, šoku, ano, vyplatí, ale jak už jsem říkal, pokud stají nebyl, tak to ještě jednou zopakuju, vyplatí se to taky i přepnout na goldy a podívat se právě, jestli tam nemáš nějaký quest, který ti dává 2,5 minutový vždycky, který ti dává víc jak 15 mega goldů. Pokud jo, tak ten quest je lepší než teoreticky to nejlepší, co ti může padnout z expedice, takže teoreticky tímhletím můžeš získat, řekl bych, mým hrubým odhadem tak 2 staty denně, což vzhledem k tomu, že z té expedice získáváš přes 200, je totální otrava. Gare, vítej na streamu, už nebudu přepínat tady na F-16 mezi expedicema a touhou, abych ti neodpaloval tvoje mozkové buňky. Filip Landvaj se stal ekomástrem, Filip Landvaj celebrates 1 month of membership, ahoj. Já pořád doufám, že to čte nový členy a ne zvýrazněný zprávy, protože jinak by tady byl asi fakt docela slušný spam dlouhodobě. Každopádně, Filipe, děkuji moc za podporu, vítej mezi ekomástery, rozhodně pak mrkni na všechny prémiová videjka. Jak už jsem předesílal, tak na ten měsíc by měly být minimálně 2, ještě nemám natočený ani jedno, ale nebojte, to přijde. Z toho expedice je gamba, no a musím říct, že je to gamba, která většinou nevychází, tyva, mi nepadl. Já nemám místo na klíč. A mám. No, to se mi teďka uvolnilo. What the hell? No, tak teďka nepadla třeba ani jedna truhla. Musím říct, že jakmile jsem bral stovkový expedice, tak počet truhel se zásadně sníží. Já to nebudu dělat, kámo. Je to fakt otrava. Musím to dělat na jiných serverech. Možná playa boostla. Galikus Pup obdaroval Denis členstvím Tieru Tryhard. Takhle rychlý to bylo, jo, tentokrát s tím přečtením. OK, Gare, díky moc za podporu a Denisi, vítej zpátky mezi členy. Mohl jsi si vybrat? Ne, dropnul jsi to, že jo? Gare, dropnul jsi to. Jo, tak to je i zvýrazněný zprávy, OK.
mr. Ví se stal P2 dvojité VEM, mr. Ví se libějc 12 months of membership, tak už rok, to docela uteklo. Kámo, dneska zase AI moc jede vlastním životem. Jo, utíká to rychle, věř mi, pane Bí, že mě to utíká ještě rychleji než tobě. A věř mi, ty jsi teda byl vlastně na pražském srazu, takže to pro tebe nebude tak důležitá informace, ne závěrečná, zásadní informace, ale já už znám termín dalšího srazu hráčů, který teda brněnského tentokrát, pražského ještě ne, brněnského, bude brzo, bude dřív, než si myslíte, a líknu vám to ve videu. Nebudu to dneska říkat, nebudu tady propalovat na streamu, ale líknu vám to ve videu, které k tomu vyloženě bude vybízet. Nebudu vám říkat, o co jde. Buďte natěšení, do týdne a půl se to rozvíte, takže budete moct vzít dovolenou. Na EU 11, Martine, nepůjdu na EU 11, rozhodně ne. Domčo, to si myslím, že budeš dostávat i teďka, protože za 25 minut můžeš dostat až 150 mega goldů, což je 600 mega za celou touhu, 1,8 miliardy za 10 piv, to znamená, ok, tak nebudeš dostávat 2,3 miliardy, ale podle mě 1,7, 1,8 budeš dostávat pořád, takže klídek. Akorát už tam nebude ta progrese, když budeš, nebo ta motivace expit na vyšší level pro tebe, protože už to budeš mít stejný až do skonání věků, takže tak. Soj Miči, čavec, dobrý večer, omlouvám se, jsem tě nepřečetl, nebo nepozdravil hnedka. Ok, Luxore, nebudu to dělat vůbec. Ne, Tomáši, to bude v sobotu, akorát pro ty, co pracují i o sobotách, tak, nebo o nedělích, tak ti si budou muset vzít volno, ale jinak pro nás ostatní, co máme pracovní dobu od pondělí do pátku, pokud nemáme zrovna laboratoř, což je asi můj vole velmi individuální případ, tak pro nás to bude nepracovní den. Denisi, a kolik členství si skoupil? Myslím, že jedno, ne, si skoupil sám, jinak všechny dostal, nebo možná ani to jedno, ne? No jo, vyplatí se psát aktivně do chatu, protože, jak říkám, YouTube preferuje, když někdo daruje členství, vy nemůžete vybrat, kdo daruje členství, a YouTube preferuje ty, kteří nejvíc píšou do chatu. Takže, a Gare tady dělá kobercový nálet, evidentně. Tak Domčo, pro tebe to je taky druhý měsíc, ne, pokud se nepletu, jeden si taky koupil, tak vítej zpátky mezi členy. A Gare, děkuji za podporu. Gare podle mě dostal dneska prémie, nebo mu úplně přeplo, protože jednak upgradoval na pay to win členství, což je extrémně pay to win, víc k tomu asi říct nemůžu. A zároveň tady dneska dropuje jedno darovaný členství za druhým, takže Gare, buď se probudil a zamiloval se do mě v tu ránu, co vstal z postele pravou nohou. Nebo mu narostlo pele o 5 cm a pořád slaví, a nebo prostě dostal prémie, fakt tomu nerozumím. Každopádně si to vážím, díky moc za podporu, chlape. Ano, bude sraz v Brně, ale jak říkám, dozvíte se brzo ohledně termínu, nebo kdy bude termín, budete mít dost času si to zařídit. Budeme soutěžit o den s Kugim před srazem. No, den před srazem bude pátek, Eluxore, a to by znamenalo, že bych si musel vzít dovolenou. A to by bylo drahý. Ježišmarja, hoši, vy jste se úplně zbláznili. Sraz v Brně bohužel doč, a Michale, jak víš, kdy bude? Na jaký to líknu? Ví obdaroval Samuel Drahší, Chorovský členstvím Tieru Trihor. Ok, asi teď je čas mlčet, že? Mr. V. Obdaroval Jakub Chalupník členstvím Tieru Trihor. Jemu nestačí platit si pay to win členství, on bude ještě darovat kobercový nálety. Dneska to vítá, no. Mr. V. Obdaroval BROKOLICA11 členstvím Tieru Trihor. Koho, prosím? Mr. V. Obdaroval Indri členstvím Tieru Trihor. Trihor. Kámo, ono to neumí přečíst ani anglický slova, na to český, to je prostě tak špatný ten bot, ach jo. Děkuju moc, pane Bí, za podporu, a ještě jednou děkuju za tu, kámo, rok na pay to win, to je blázen ten člověk. A k tomu ještě kobercový nálety tady rozdává. Hezký, borci, doufám, že se poděkovali všichni. To jste to dostali. Ladyboy. OK. Prodal si nějaký knifey zase v CSku, anebo dokonce ještě větší části, no každopádně jestli přišly nějaké prašulky,
s kterýma třeba úplně nepočítal, tak gratuluju, ty se vždycky dobře utrásí, to já znám. Jo, daně už se vraceli, ale to finančák posílá přeplatky až k květnu, ne, Voulusy, minimálně ten český. Každopádně už se přejmenoval, vidím, už zvládl přejmenovat kanál, takže děkuju za to, že mi nebudeš způsobovat confusions, zmatení, aby jsme byli hezky čeští a vítě na streamu. Ale hoši, fakt tady už to je tak 80% členů. Už se v tom, ne, nezačínám se v tom ztrácet, to nemůžu říkat, to bych byl sám proti sobě. Ale je to fajn. Myslím si, že jsme už blízko dalšímu emotu, který můžeme přidat. Každopádně vůbec nevím, který tam hodím, protože ty nejdůležitější už tam máme, takže budu na to muset sednout a trošku to prozkoumat. A nebo dáme klasickou členskou hlasovačku v komunitě o novej emote. Hele, ještě je pravda, že ještě tam nemáme kvistík stop, ale to by bylo asi trošku za hranou, takže ten asi přidávat nebudeme, ten stačí, že ho máme na Discordu, podle mě, už to je docela bída. Pogoman TV, dobrý večer, podvečer, těba už je šero. Bude na srazu v Praze Strouhy, Ninjo, nemám nejmenší tušení, ale určitě v Strouhy mu dám vědět ohledně těch srazů, takže možná bude i v Brně, já nevím, možná jo. Toaleťáky jsou myslím dobrý na kolektování klíčů, schválně to pojďme vyzkoušet. OK, protože jsou tier listy vlastně na ty jednotlivé expedice, na ty jednotlivé questy, které plníte, a jsou lepší a horší, a to jak na expy, tak na goldy. A já mám pocit, že to není jenom prostě blud, ale že opravdu některé ty expedice jsou lepší na sběr goldů a některé na sběr expů naopak. Ten na ty expy jsou docela zjevný, ale na ty goldy to není tak zjevný, takže to jsou ještě věci, které já se potřebuji všechno doučit a prozkoumat a utřídit si to, než udělám návod, nebo ten obecný nebo komplexní návod na expedice, takže tím, že to playa prostě furt ještě mění, tak to bohužel nebude příští týden, už jsem to plánoval, že to budu natáčet v neděli, ale ještě si asi dám chvilku na čas, protože nevím, co tam kluci ještě všechno změní, každopádně tak, no. Tak, Gareth, ty kokos, to je srdcař. Jak? Mě by zajímalo, Gareth, protože že jo, před takovýma 3-4 rokama byl největší srdcař, nebo ne, to nechci říkat, ale byl z velký srdcař démona. Zajímalo by mě, jestli bys to stejně dělal pro démona, nebo naopak bys všechny odrazoval od používání případného démonového creator kódu, kdyby ještě točil a kdyby nějaký měl, na základě vašeho speciálního vztahu, řekněme. Tyjo. I Revelen už je mezi tryhardy, no já se uděkuju, až bude další video se v 16. Díky moc za podporu, Revelene. Díky moc. Kód na EU11, ano, Danule, budu mít a líknu ho v pátek ve 4 odpoledne, ale nejdu tam hrát, takže tak. Na level 406 v Dungeon Stopu se oplatí víc expedice nebo klasika. První quest a poslední pivko, jdeme vždy klasické questy. Soky, jezdí 10. i 11. pivo. Na klasický XP, protože na 10. i 11. Je vlastně ten bonusový quest poslední. A ukážeme si, jak se to hraje, protože za chvilku půjdu na EU5 a tam jsem level 412, takže si to ukážeme vyloženě pro tvůj případ. Tak, tady ho vidíme do záchodu, protože potřebujeme zase pofarmit nějaké ty body, ale hlavně, guys, potřebuju? Válečníka a vyhrát, jo? No tak to je výborný. A bez zbraní ještě. Ideálně. Takže takzvaných 20 útoků, nebo 19 houbiček musíme spendnout tady na nějakýho random válečníka, aby jsme měli pivo navíc. Chápu, že vám to vypaluje uči, chápu, že to jsou to úplně utracený houby, ale já jsem prostě hrozně lidej klikat tu arenu během týdne, takže... Takže tak. Lololol, je další mezi jako mástry. Jak to, že ty to prostě nečte ti tam ty alerty? Jsem tak smutný z toho. Sorry, hoši. Každopádně děkuju moc, lolole. A vítej mezi jako mástry. Mně to přišlo teď s výplatou, když mi na něj dělal zaměstnavatel. To je hustý, já jsem myslel. A jo, vlastně jo, když mi na něj dělá zaměstnavatel. OK. Já se zeptám ségry, jestli dostala už přeplatek zpátky. Já jsem žádný dostat neměl, takže já nevím, ale ségry se zeptám. Každopádně díky za info.
Garetus prodává chodidla? To je nejlepší biznis, Hoši, to je nejlepší biznis. Neukazujete tak moc jako holky na OFku, na ofíčku takzvaně, ale prachy za to můžou být stejný, když najdete do spadňáku, teda spadňáku, ne, úchyláku, který tohleto rajcuje. Nebo to není ani, ne, to nejsou úchyláci, to je, jak se tomu říká. No jo, je to úchylka, takže jo, takže úchyláci. V Praze se určitě zastavím, ale snad pochopí, že těch 6 hodin je moc do Brna. Michale, počkej, odkud jsi? Já myslím, že jsi... Promiň moje znalost, odkud že jsi? 6 hodin? Kurva, to i z Varů, který jsou na druhé straně republiky, je to míň. I Gare pojede 8 hodin na sraz. Prej blíž. Gare myslím jezdí 6 hodin, nebo možná ještě díl, takže na Gareho si posu neotvírej. Hezký míň, jo. Nice. Gratulka. Hele, full platina, to poznáš, nový svět, to je paráda. Tak, myslím, že ohýnky jsou dobrý docela na klíče. OK, to má truhly teda, aby jsme byli úplně přesní. OK, máme jednu. A berem goldy, let's go. Kdyby se někomu hrozně moc chtělo... A já mám zase tady plný inventář, co? Mám pocit, že ten klíč už vám nepadne, když máte plný inventář. No minimálně teďka mi to takhle funguje. Kdyby se někomu hodně chtělo, může se podívat na to, kolik jsem získal goldu, ale je teda pravda, že tam byly i, že tam teda byly i ten denní quest a dokonce ještě bonusový pivo, takže to není úplně relevantní. Každopádně nějaký 2 miliardy tam podle mě cinkly, možná úplně přesně 2 miliardy se vším všudy, což je za mě pořád jako brutálně moc lepší než před expedicema. Takže ačkoliv to je nerefnutý, tak já si myslím, že furt hodně topíčku. Majku, že jsem tě nezdravil, tak dobrý večer přeju. Dnes jsem počítal šance na Sefetulus, vyplul mi tam na Lokiho najednou 12%. To dostal asi nějaký nerv, nevím, zkus to. Na skinnýho Lokiho Eluxor nebo normálního Lokiho? Avatar Ninjo asi nechci nový. Já chci pořád, ne egoisticky, ale prostě chci stále hrdě prohlašovat, že jsem si ten avatar, který mám, vyhrál na speed serveru a nedostal jsem ho za to, že jsem creator, takže tak. To je takový moje, tak to je takový můj osobní ego tripík. Ondro, čavec. Česko dokončím auru 66 a chtěl bych sem vědět, jako je to potom, jaký mám max se fazováním předmětů. Hele Tome, můžeš normálně házet dál, ale abys měl úplně nejlepší temi, co můžeš mít, tak musíš tu auru 66 ještě jednou spláchnout. A pak jsi na limitu, co ti VC aura přidává ke kvalitě itemů a pak už jsi vysmátý jak lečo. Budeš nabírat, Tome, po cestě? A ty pojedeš už v pátek přece do Brna, to by nefungovalo. Takže jsem počítal, že jsem dostal přes 2,3 miliardy. Jako OK, byl tam jeden item. Bylo tam to 12. pivo, takže jednu 12. z toho můžeme oddělat. A to je kolik? 1,12, to je 200 mega. No tak 2 miliardy nebo lehce přes 2 miliardy. To je, ale teda pravda, že mi hodně chodili truhly. Buď jsem se to už naučil hrát, anebo jsem měl prostě jenom štěstí, to je pravděpodobnější. Každopádně já jsem pořád s expedicema spoko, na vysokým levelu, teďka se jdem podívat, jestli se něco změnilo na nízkým levelu. No, nižším levelu. Mino, ty nemůžeš dostat 3 truhly, maximum jsou 2 truhly. Nebo to je taky nějaká změna? Doteďka byly maximum 2 truhly. Pokud nemyslíš těch 10 mega goldů jakoby uprostřed. Hele Tome, epiky za 2 miliony asi jo, ale pokud by ti třeba padl, kdyby si třeba splachoval a padl ti epik za 10 mega, tak tam bych normálně házel čarodejnici. Prostě maximalizace goldů v přímém přenosu. Tak dáme si tady lehce lehčí drahokamek. Jinak mimochodem, úplně jsem udělal kravinu, že jsem tady omylem hodil normální item místo epiku, jsem se uklikl. Ale naštěstí, teďka bude splachovací event
A vlastně já zítra ještě hodím mimo splachovací event a budu mít 900, takže mi to úplně krásně vyjde a ušetřil jsem vlastně jeden epic. Takže jsem zase prostě štěstí v neštěstí. Klasika, taková kugiovina typická. Takže na moji hloupost nedojedu, ale bylo to blízko. Už jsem mohl jsem být 50 aury nebo 50 many dál od aury 66, což už byl samozřejmě nerad, protože tady jdeme full tryhard. Doma Žilice. Úplně, aha, okej. Okay. Jo, tak to chápu, že z Doma Žilice to jezdí na prd, no. Tak to je mi, ty kokos, to je hodně velká bída. To je asi to nejhorší místo, kde můžeš bydlet, pokud bys měl dojet na straze v Brně, co si budem. Ha. Tak to je mi líto. A tak aspoň ta Praha, hele. Praha bude určitě taky. Já tam jedu v květnu na průzkum, na proskoumávačku. Určitě proskoumáme nějaký podniky, takže pak budu třeba spíš vědět, kde dáme sraz. Tentokrát, nevím, jak se jmenovalo to posledně, kde jsme byli, ten park. Nevím, jestli tady je, pan Bibi možná mohl vědět, pokud tady ještě je. Jak se jmenoval ten park, kde jsme byli posledně, ale já bych rozhodně šel udělat sraz v Riegerových sadech, protože tam jsou i, že jo, taky ty food trucky. Tam to nebylo špatný, kde jsme byli posledně, teoreticky by to taky šlo, ale Riegerový sady za mě top. Já jsem to ještě snad nikdy nebyl, ale těším se na to, jak se vidět. To je určitě věc, kde, no, místo, kde strávíme v Praze hodně času. Booster, jestli jsem to ještě nezdravil, tak ti přeju taky hezký večer. A už je skoro tma, tak už můžeme říkat večer. Tak, tady dáme jedno. Jo, ok, takže Demon Hunter zase ukazuje svoje kvality. No. Tome, říkám, jak který? Epiky, za který se dají prodat za 10 mega, to znamená za 20 u čarodejnice, bych házel čarodejnici. Ale normální epiky za 2 mega můžeš proplachovat a rozebírat. Je to asi, to je tak malý rozdíl, že je to asi jedno. Já taky tady na všech postavách prostě mám epiky, i na S15 nebo na F16 mám epiky na proplachování, ale mám to hlavně teda kvůli tomu, abych rychleji mohl dokončovat ty denní questy, protože občas je to velká otrava, to jsem chtěl říct. Je někde nějaký link ohledom těch nerfů v expedice? Hele, je to velmi jednoduchý, akorát se snížil cap goldů, kolik z těch expedicí můžeš získat na vysokých levelech. Nic jiného by asi nemělo být změněný, ale to uvidíme teďka právě tady na EU5C, jestli by dostanu nějak citelně méně goldů, ale myslím si, že ne. Takže to je ten velký nerf. Ale a možná došlo k buffu expů. Já jsem chtěl napsat jako rebalance expedicí a to by zase znamenalo, že by byly rebalancované mechaniky, tak jsem napsal nerf a on to možná jako, možná pro většinu hráčů to ani jako není nerf, ale a jedno. Tak jsem si, při nejhorším jsem si taky jedno za clickbaitil. Mimochodem můžete mi napsat, jak se vám líbí koncept tier listů. Na to videa jsou mega ohlasy, tam kámo, no třeba 40 komentářů, tím nepočítám svoje. Tím myslím fakt jenom jako otázky nebo nějaké připomínky. Takže za mě dobrý a doufám, že vás tady ten koncept bavil, protože máme v plánu s Denisem jich teďka trochu víc. Hlavně skrz toho, že teďka budu mít dvě postavy v Dungeon Stopu a F16, kde těch podzemek moc není, takže herního kontentu bude poskrovnou, řekněme to takhle. A tak, expedice jsou meta. Teda expedice jsou rozhodně meta, ale ty rysy jsou meta, pro mě teda teďka. Battlemark je top, však jsem ho umístil téměř na vrchol. Hele, to má, jo, tak. Dáme, pojďme, jako 100 lajků na chill streamu jsme neměli už dlouho, kdyby tam klaplo dneska dokonce stovka, tak to bych byl velmi překvapen. OK, takže by nám teďka už nově měl platit tady očarování od čarodejnice na expy a zároveň runa, ta teda platila i předtím, ale já asi stejně, hele, jak teďka se tady ptal před chvílou někdo, jinak nasranej, omlouvám se, jsem tě nepozdravil a Lukáši vyčiště nějak jsem vás přeskočil, každopádně vás vítám na streamu.
Jo, prostě, tak jak to, už jsem to vysvětloval jednou, ale ještě si to dáme, prostě, hele, testujeme Expedice 2, tak je pojďme pořádně okomentovat, tady na těch postavách v Dungeons Hopu, za mě vždycky jet, no, jezdit prostě touhu, dokud vám tam padají jako rozumný expy na, questy na expy, okej, okay, je poznat, že jsem trošku unavený, takže občas to vedení je trošku delší, ještě dokonce delší než obvykle, a jakmile prostě pijete pivko o pivku, nebo už vám dojíždí touha, tak třeba teďka, tak bych asi přepnul na expedice a vždycky, když dojedete touhu, dáte jedno pivko, přepnete na questy, podíváte se, jaký vám to nalosovalo questy a pak expedice. Takže pojďme to otestovat, jak, výborně, klíček, truhla, dobrá, tady teda rozhodně jdu, tady ty fešáky, tady ty čuníky, protože samozřejmě jedem na expy, oh yes. 1,6 mega, a jo, ono to je za 25 minut. OK, tak já mám pocit, že tady dostávám goldu úplně stejně co předtím. Ty, já to se snažím jako vuchcat. Ale nějak mi to nejde. To nebude stačit, co? Nebo bude? Kurňa! Kurňa, kolik je to expu? To je úplně stejně, kámo. 9,1. Jo. Teď jsem akorát dostal malý bonus. Takže... nedošlo k buffu expu z expedice, akorát když nebudete mít očarování na helmě, tak budete dostat méně expu, takže ohledně expu bohužel žádná změna. Tady asi vezmu, no zkusíme tohle. Co je tohle za quest? Pramenitá voda. Tohle jsem si vzal quest, o kterým vůbec nevím. Kotlík, to je čarodějnice. Hej, to se mi nelíbí, tady tyhle ty questy. Tohle je pramenitá voda, rozhodně, že jo? To je z čarodka. Co to je, kámo? Kotlík je taky čarodka? Proč mi tam furt padá čarodka? OK. To bych teoreticky mohl tohle. Yes, easy. Nice. Já to mám 7 bodů a potřebuju teda ještě dost relativně, no. Ty vole! Můžu mít goly nebo expy. Samozřejmě chci expy, jo, ale... To je vždycky, to je Sofína volba. Nemají Maximko, teď jsme... Tak, já jsem úplně blbej, počkej. Musíme to změřit... Na 20-minutových questech, já jsem se asi koukal na 20 minut, no rozhodně jsem se koukal na 20-minutový questy, když jsem to kontroloval. Počkej. Moment, kluci, moment, hoši a děvčata. Nerad bych vás to... To byl třetí klíč? Ne, to byl druhý, ne? To mi neříkej, že jsou teďka unlimited klíče, to je blbost, to jsem si akorát blbě všiml. Teďka to bude zásadní. No, pokud teda samozřejmě dodělám tu expedici na plný počet. OK, žrádlo, beru. Čuník. A mám už dost, ne? Krása. Tak kolik to dává? Kolik dáváš, Grimline? Ukaž se. Kamo, tam je fakt boost? Tam je fakt boost? Já jsem to asi nezvál, tyjo, otestovat. To fakt vypadá, že to jsou ty XP fakt boostlí. Ty kokos. Protože předtím jsem dostával, já jsem měl zafixovaný čísla, 11,4 milionu expů. A teďka jsem dostal 120 minutovýho mnohem míň. A rozhodně nebylo kvůli tomu, že jsem o pár levelů vyšší, tam ten rozdíl není takovej. Takže, tam je to asi teda fakt boostlí, no. Takže teďka se spíš ještě víc vyplatí jezdit expedice i na nižších levelech. Wow, skvělý. No jo, takže jo. Takže expedice jsou ještě lepší a vychází nám to na 1,23 milionu expů na 2,5 minutový quest, protože tohle měl 25 minut, 12,3 mega, dělám 10, 1,23, což jako nedostanete jen tak z nějakého questu na tomhletom levelu, což si hnedka ukážeme. Dobrý. Tak jo, já jsem spoko. Tak tím pádem jeden nerf na goldy pro vysoký levely, ale i buff pro všechny ostatní. Tak to je hustý.
tím pádem fakt se ty expedice teďka už vyplatí skoro na všech postavách za všech okolností. To je hodně unexpected. Tyba, jak jsem posedal. Tak jo, Maximko, měl jsi pravdu. Jasně, Bavarogo, rozhodně. Ale hodně lidí se o ten tier list psalo, takže musel jsem splnit očekávání lidu. Mino, tier list pro free-to-play hráče je úplně ten samej, co tier list, jaký jsem prezentoval. To není rozdíl mezi free-to-play hráčem a hubařem, akorát v rychlosti progresu, ale ne v tom, jaká klása se pro něj hodí víc. No ale flyingu ty nemůžeš často jet 2,5 minutovou expedici. Jenom teda, když piješ pivo po pivu, ale nevím popravdě, jestli tam šance nějak ovlivněná, jestli ta expedice má normální délku nebo je mega krátká. Třeba tohle je quest, který se vyplatí, jo, protože 1,23x4 je necelých 5 mega, tady mám 6 mega, takže pořád nějaký questy jsou lepší, ale průměrně je ta expedice teďka mnohem lepší, takže tady to možná můžeme zkusit. No, tohle je to takový jakoby šul nul o trošku lepší quest. Ale teďka už bych tam normálně jakoby sázal expedici, no. Interesting! Já jsem právě Maximko myslel, že oni jakoby upravili to, že už, že když ten svitek nemáš, tak budeš dostávat míň. To mi by přišlo logičtější, ale teďka je ta expedice prostě ještě silnější, no. To je hustý. Hodně hustý. Tak, teďka potřebuji ještě pár těch. To je velká gamba, kámo. Potřebuju tam toho. Ne. Potřeboval jsem tam toho za těch 10. To strašáka do zelí. Jo, Gary, já jsem si akorát nebyl jistý, jestli jsem si to, jakoby, to porovnání, nebo to, jsem si zapamatoval číslo, kolik mi to dávalo na této postavě předtím, z minulého streamu, a nevěděl jsem, jestli to bylo pro 20 nebo 25 touhy, ale bylo to pro 25 touhy. Takže, hodně cool. Hele, ne, booster je pořád, jako vidíš, že mi sem chodí lepší questy, občas, ale když pojedeš jenom expedice, kromě 10.11. piva, tak to nebude už skoro žádný rozdíl. Takže pokud chceš jako jednoduchou radu, tak už klidně jezdí jenom expedice, kromě těch posledních dvou piv. Jako úplně beze srandy. Je to teďka už skoro jedno. A budeš mít víc žrádla ještě, takže teoreticky. Takže jo. To už mám teda poskálenýho a teoreticky. Ouhuhu! 2 truhly a plný quest, jo. Tak to čumím. To jsem zahrál jak pán, teda to se musím pochválit teďka. Tak mohl bych zpomalit Tomáši, no, ale pak zase budu muset jo OCD guyové koukat na rychlost 1,5, což když se rozkecám, tak mi pak nejde skoro nic rozumět, nebo spíš když něco zahuhlám, takže to není lehký. Hele, 5minutová expedice, schválně si mě padne. Kde jsou moje toaleťáky? Hej, to je v prdeli. Schválně si mě padne. Ne, nepadlo mi žrádlo. A tak jako, padlo mi předtím, takže nemůžu to brát takhle jako definitivně, ale ježiš, to je špatný. Chci truhlu aspoň, ok, jak 30 bodů. Hele, byla to 5minutová expedice, já si myslím, že docela pohoda. Jo, Maximko, máš pravdu, určitě. Zuki, čovec. Zuki, jak to vidíš s 3dním srazem? Dáme, jestli to domeček zorganizuje. Já bych docela šel, jestli tam bude pár nových lidí, který jsem 4 roky neviděl, tak by to mohlo stát za to. Tak, šup. To je hodně itemů. Hodně v pořádku, nevím, jaký tam bude questy popravdě. Ne, Franto, na 10.11. pivko bych rozhodně nejezdil expedici, to určitě ne, tam se určitě vyplatí questy, bez debat. Hej, to je konec. Počkej, to jsem nechtěl! Víte, že mi to nepadá tady ten?
Ty zase skemáš, ty vole. Co to je? What the fuck? No. U expedice ti stále může stávat tohle. Takže... Úplně bych ty normální questy ještě nezatracoval. Honzeku, dobrý večer. Já vždycky kontroluji, já už jsem na toho Eluxera háklivej, ale tady na to stav denního světla, tak už jako vždycky mám tendenci, když někdo přijde a napíše nebo pozdraví, tak mám zkontrolovat, tendenci zkontrolovat, jestli už je teda večer, nebo je furt podvečer, nebo čas, kdy se smráká. Počkej, teďka mám vlastně poslední pivko, co? Jo. Takže klasiše touhé, klasiše queste, skoro to i vyplatí víc než ta expedice pořád, no jako, je dobrý, že u buffly rozhodně, ale stejně tam ty questy pořád mají prostor, no podívej na to, 8 mega, 3,5 mega expů za 2,5 minuty, to je prostě bezkonkurenční, jo, tak tady se to srovnalo, lehce, ha, to bylo hodně špatný, hit, okej, okay. OK, teď by se možná vyplatila ta expedička, počkej, teď mi tam padne quest za minimálně 5 megáčů. OK, neříkám nic, žádná expedice, ne na poslední dvě houby, nebo ne na dva poslední dvě pivka. 200 megagoldů, OK, podle mě nenerefli goldy pro nižší levely ani prd, akorát snížili ten cap, rozhodně. No teďka už dáme... Teďka už dáme experičku, protože tam questy byly takový mech, tak trošku dáme ještě gambu. To zní docela dobře, Zuky. Tak jo. Tak já teda velkomožně přijedu za týden. To jsem se neměl v plánu, takže... Yes, nice. Jaký je rozdíl mezi expedicemi a klasickými úlohami? No... Hrajou se úplně jinak. Jako, ty rozdílu je hodně. Pro vysoký levely se vyplatí v zásadě jenom expedice, pro nízký levely se to vyplatí kombinovat tak, jak to dělám právě teďka. Good. A další item. OK, ten teda není za 10 mega, ale pořád dobrý. Jako hodně goldů na to, že jsem dolil 412, hodně v pořádku goldy. Ale je to prostě dlouhý, no. A musím říct, že občas, když nemám čas v práci odklikat touhu, nebo mám nastavenou hlídku, a pak přijdu dom, třeba ještě vaří nebo točím video, teďka kam budu mít úplně videomány následující dva týdny, a pak budu mít cestovatelskou mány, takže prostě je to hodně. Ale když prostě přijdu v 9:30 dom a já stávám v 6, takže musím jít brzo spát a prostě mám čekat na mě ještě touha na třech postavách, tak jako... Jako vždycky, naštěstí už je vždycky možnost to odjet přes stovkový expedice a člověk nestratí tolik, takže dá se to teoretické touha odjet třeba za 7 minut ty tři postavy, jo. Ale nechceš to dělat, což je prostě nejvíc efektivně, protože Němci nikdy nespí doslova, kámo. Jo, to je ten Erlien, jsem zvědavý, jestli tu postavu prodal a přejmenoval se bodec, který mu ji prodal, nebo jestli se prodal jako, teda prodal, přejmenoval na základě vlastní iniciativy, a jestli je to furt ten původní hráč. Nevím. Tomáši, to mám právě v plánu v tom tutoriálu. Ale můžu to udělat, já jsem na to dneska mega unavený, abych jakoby, no ne mega unavený, ale dneska to úplně nefíluju, abych komentoval každý step, ale jak je hrát tu expedici, ale jakmile budu je prostě příště, až budu mít mega moc energie, okay, tak to určitě udělám. Hele, Franto, obecně jsou rozhodně lepší expedice, kratší, ale pokud nemáš čas, tak se, jak je připravený, to je ono. Každý, kdo chce poslat otravné okienko boostedovo, tak musí připojit Creator Cookie Display, ať mám free promo, a nepůsobí to weird. Nice, kluci. Co jsem promeškal? Vojdo, testování expedicí. Ve zkratce, cap na goldy je už od levelu 579, to znamená všichni hráči
Level 579 a víc dostávají stejně Goldu z expedice, což měl na S15, na F16, kámo. S15 je dead by daylight. Což mi teda velmi vyhovuje. A zároveň, ale pozor, zároveň to bude actually možná zkracovat dungeon stop, protože vlastně do levelu 579 budete mít jakoby vzrůstající množství goldů i stouhy, ale pak už vás bude ovlivňovat jenom zlatý důl, takže actually jsem hrozně rád, že mám rozjetou postavu s kratším dungeon stopem i delším dungeon stopem, protože to bude moc porovnat, kámo, jak Gilmák má prostě teďka svůj dlouhodobý quest, že chce porovnat všechny klasy se stejnýma podmínkama na novém serveru, tak můj dlouhodobý quest je porovnat, jestli je dobrá krátká nebo dlouhá, nebo krátký nebo dlouhý dungeon stop. Sice, jako v momentě, kdy to já rozuzlím konečně, tak už bude podle mě v té komunitě tak málo lidí, teda pokud plně něco hrozně nezmění, nebo se nestane nějaký zázrak, že už to nebude skoro nikoho zajímat, ale to je věc, kterou já potřebuju. To je zmetek. Já ho normálně, já si ho, ano, můžu ho ignorovat. To je hajzda, ten boostet. Smajdal v story na zdravíčko. Tak teď mám tam ale úplně bordel. Je to starý Smajdal, nebo je to novej Smajdal? Teď jsem úplně zmatený. Už jsou tady oba. Davide, expedice se podle mě vyplatí jezdit tak od levelu 530. Nejpozději, možná i dřív. Samozřejmě je tam pak ten, jakoby, když chceš být perfekcionalista, tak se asi vyplatí prostě svičovat na ty questy a koukat se, jestli ti nepadl náhodou lepší quest. Ale říkám, to je taková otrava, že prostě, jako když na to máš, tak to dělej, ale já sám nevím, jak to budu dělat. Jo, počkej, jsem mi mazli. Ne, že by to jako něco ovlivnilo, protože tady vyhraju stejně dva útoky, ale musíme si uvědomit, že dva vyhrané útoky jsou potenciálně 2-3 miliony goldů. Protože samozřejmě budu vařit elixíry, až budu level 632. Takže tak. Takže to byl jsem málem promeškal tady mazlíčky, ale všechno jsme zachránili. To, ano, Smajdalfe, to máš pravdu, ale Smajdalf je taky jeden. Takže pak, když si zareagoval takhle, tak si ten Smajdalf originální, co hrál se mnou na S15, nebo dokonce už na S3? Ty vogo. Nevím, nebyl první server, kde jsem tě zaregistroval. Nebo kde jsem zaregistroval originálního Smajdalfa. Abych byl přesnej. Ano, Sobole, zamává hodně. Hele, otestujem to. Plán je pořád stejný, EU5, kratší dungeon stop, EU8, delší dungeon stop, uvidíme. Jako jedna z těch postav bude banger jak svině, nevím ještě která, ale jedna z nich jo. Normálně se přikláním k tomu, že ta EU5, protože jsem tady měl větší díl jako možnost skipovat za hobby od play, takže mám tady jako, ale nemám toho poskupanýho moc no, hlavně nemám poskupaný zlatý důl, což jsem ani nemohl mít, podívejte si kolik mám duší jo, ale... Teďka jsem byl, hele, byl jsem, jak jsem byl v Brně, tak hnedka ve čtvrtek, na moje 25. narozeniny jsem si byl sednout s Johnem ze srazu hráčů, alias Skyrockem z V55 a s Korendirem, alias Petrem, máme ho na top 1, Korendira. Abych probral jejich dungeon stopy a mám z toho teda jako hlavu v pejru, takže, protože John jel o 3 měsíce další dungeon stop než Korendir, skončilo teďka a má jenom o 2 levely výš, protože je druid, jinak by měl o 4 levely výš, ale i tak prostě 4 levely za 3 měsíce a Korendir díky tomu naklikal snad 6 nebo 7 tisíc statů, takže to se bude těžko dohánět. A navíc ty rozdíly nejsou tak velký mezi těma levelama a navíc mnohem větší rozdíl udělá, když prostě průběžně skipujete zlatý důl, třeba jako rozdíl, když jste level 530 a máte zlatý důl na 50. úrovni nebo 70. úrovni, je třeba 20 statů denně. A já chápu, že skipnout 20krát zlatý důl je prostě 50 tisíc hub, což je prostě nesmyslně moc peněz a je to úplná ptákovina. Ale Němci se neptají na ptákoviny, takže je možný, že odejdu zhrzený a zklamaný z této hry za 2 roky, protože zjistím, že moje extrémní dungeon stop taktiky jsou úplně k hovnu, protože si prostě Němci jenom vyklikají zlatý důl a budu v háji. A nebo když už jsem ten Rakušák, když už žiju v tom Rakousku, tak přejdu na německé taktiky a vyklikám si ten zlatý důl taky. Ať nemyslím za hobby od play, ale za hobby, který si sám koupím, což by byla největší magořina, jakou kdy v jakýkoliv hře udělám.
ale hele, for the content a hlavně pro moje ego a pro to být nejlepší, si myslím, že to obětu těch pár tisíc euro ještě někdy nikoho nezabilo. Kámo, já vůbec. Může ta hra být ještě víc pay to win, nebo jak moc ta hra může být ještě víc pay to win a playa, ano. Nemáš nějaký kód, Sejtane? Kdyby byl kód, tak ty o něm víš jako první. Skřeta? To jsem neudělal? To jsem udělal, ne? A to se asi psal už dávno. Akce na houby bude každý poslední víkend v měsíci je akce na houby. Takže klid, všecko bude. Tohle prodám, tohle propláchnu, easy business. Hele, podívejte na to, správce arény už full 10 000, když ho rozklikám, to je taková krása. A extrémně to teďka, no extrémně, ale zase je dvojnásobně to teďka urychlilo zase sběr run, takže už 3 kvadragintiliony, řítím se runovému císaři v rekordním čase, doufám, že moje dovolenkování teďka jarní a letní s tím nějak nezamává, ale hoši, znáte mě, víte, že mám maximální disciplínu a reálně nevystrkuju, nemám v plánu vystrčit zadek z Evropské unie, protože se bojím, jak by to bylo zotama a já prostě potřebuju hrát každý den. A 100% účast. Problém je, že v květnu, na konci května, pojedu na 4 dny na chalupu, kde není signál, protože je v údolí, což je průser, to vlastně ta je ta, kde jsem byl minulý rok po těch státnicích, jak jsem 5 dnů nehrál na začátku elevátoru, ale tentokrát mám v plánu si každý den vyběhnout na kopec a odklikat si touhu, alespoň přes stovkový expedice, jak ten správný energík. Což s mým kamošům asi potečou nervy, protože to vůbec nepochopijou, ti hry nehrajou, žádný, ale my, co máme disciplínu, víme, že disciplína je klíč ke všemu. Tak, mohl bych prosím? Ne, ještě ne. To jsou zase questy. Kámo, dostaneš facana. Jo, to jsem asi... Já jsem ho málem dal bez zbraně. Týpka, který je skoro já jsem úplně se nějak zmátl. Ty vole, to by byla hrozná potupa, kdybych ho dal bez zbraně. Ha! Berserk vůbec netušil, kámo, ale vůbec. Ano, na free hobíčku můžeš použít greater code whisky, rozhodně. Ale pokud si myslíš, že whisky doručuje dobrý kvalitní content, tak rozhodně použij greater code whisky, to já nechci nikomu zazlívat. Nebo zazlívat, vymlouvat. Malvichu, Malviči, čauec. Po dlouhé době na streamu, že? Jsem tady dlouho neviděl. Denisy, John už bude na věky John ze srazu hráčů. To je podle mě, to je jeho příjmení teďka nový. Prostě půjde na matriku a přejmenuje se, aby měl i v občance John a příjmení ze srazu hráčů. Ta bába na matrice jenom, ty vole, cože? Mike Pan, cože? Ty vole. Stinný Express školy 9 z Baziliška, za jakou klasu rudé hličí za mága, že jo? To znamená, že Voldemort není tak vzdálený, ale Voldemort je i pro mága a hodně těžší než Baziliše. Každopádně, gratulíren zíbíte, bylo to s Dungeon Stopem nebo bez? Eluxore, kéž by to byla pravda. Ako se volá Max Hobita, který poškozuje životné prostředí? Vandalf, nebo co? To je hodně Lidl vtip, ty vole. Ale nice. Mám rád Lidl vtipy. Jasně, Gare, jasně. Kámo, kdyby pro Rakušáka bylo 1 000 euro jako pro Slováka 10, tak... si myslím, že všichni Rakušáci nehledě na Fica a Pellegriniho emigrují hromadně na Slovensko. A budu tam rozhazovat svoje ušetřené 100 eurovky. Ha, tebu. To chápu, Ksilíčku, to chápu. Ale divím se popravdě, že ještě nemáš akademku na 20, protože John, jaký John? John ze srazu hráčů, alias Riach, nebo jak se to vyslovuje. Už mi to, on mi to říkal, jak se to vyslovuje, jsem na to zapomněl zase. To bylo prostě nějak komplikovaný. Ne, to nebyl Riach, to bylo prostě úplně nějak, prostě jenom Rá, nebo Krá, nebo nevím.
tak ten už má dlouho. Ne, v pohodě, to je úplně jedno. Nice. Budeš tam mít skrku. Jako, taky jsem rád, že... No, co kecám, když jsem stejně dokupoval, a to bylo na EU8 vlastně, houbina, legendárko. Ale jo, taky už to tady plánuje trošku víc ekono. Kromě toho, já teďka budu rok spořit, nedám do té hry ani korunu, pokud nepočítám nějaký kompenzace třeba hráčům, který mi půjčí zajímavou postavu do videa a utratím na nich raketu, tak tam samozřejmě kompenzuju ty utracené houbičky, pokud budou chtít, nebo pokud se budu za to cítit blbě, ale jinak šetříme a za rok dáme skipování za týrolu, to bude bomba. Starlink, to stojí hrozně moc, ne? Z těch 200 dolarů, nebo možná ještě víc. Pivku asi, čauvec. Co vůbec dělá tahle postava? Jo, promiň. S6 a EU10. Tak. Tak to vás je v tom případě šmajdalfů a podobných víc, než si myslíš. Ale dobře. Dejme tomu, že ty jsi ten originál, ten pravej bořechovej. Budu s tím tak počítat. Tak, tady musíme dát, ty vole, pojďme si hnedka vyzkoušet tu expedici, jak tady nestrácíme čas. Kolik dává tady, protože tady to bude... Mně se nechce tu čarodějnici, protože to jsou hrozně špatný questy. To potřebuju co? Tady ty vozí, ok. Dobrá, mečík berem, ok. Dobře. No, je, to jsem, no, tam se nic jiného nebylo. Ok, žrádílko, no, počkej, já třeba ještě hrozně moc těch bodů. Ok, 36. 39. Dobrý, jak pán. Tak ukáž. Kolik to dává, kolik to sype. Hele, hlavně, že říkali, že itemy už nebudou padat 10 milionový, padají furt. 13 mega expu. To není tolik víc, než na té EU5, jsem myslel, že to bude jako zásadně víc. To znamená 1,3 milionu expů na 2,5-minutový quest. No to nepadá úplně často. Tak to je hodně velká gamba. To musím říct. Oh yes. Ok, dáme tohle. Uf. No dobře, jsem měl vzít ten kotlík, ty vole, proč jsem... Čuník. Kámo, já to nedoklepu. Yes! Nemám sice truhlu, ale mám maximální XP, to je zásadní, let's go. Musím říct, ne, já to nebudu to říkat, úplně jsem teďka měl nutkání říct úplně, fakt kravinu. A držím pisk, držím jazyk za zuby. No, ale kámo, to žrádlo, to je úplně, to je lambáda. Beru tohle, pak jsem možná vzít klíč, a to je jedno. Ohýnek, kde jsou moje ohýnky? Co? Já jsem schválně vzal tohle, aby mi tam padl ohýnek a mi nepadl... Kámo, tak to je ale velký skem. To je ale velký skem. Ok, tak tady jsem neprohloupil, tady jsem byl podělán, byl jsem posrán, tak... Kámo! Hej, to jsou vždycky takový nervy, vole, když vezmeš tady ten quest a on ten tady kamarád, poskládej si svého kamaráda do kapsy, tak on ti tam prostě nepadá. To je největší tragédie, co se ti může stát v té expedici. Nice. Ok. Dobrý, yes, a pojď, ufík, vole, 52, bo na poslední, ježišmarja, jsem měl víc štěstí než rozumu. Alexi, Ríčku, tak jsem to nemyslel. Já myslím, že bude, souboj na dálku mezi váma bude hodně zajímavý. Ty jsi byl hnedka od prvního nebo druhého dne v nejlepším cechu, ne, na S35. Nebo ne v nejlepším, ale v cechu s 200% bonusama. To si myslím, že máš malou výhodu. $1,250 nebo dolarů? A nevím, Smidelfy, jakou smyslel postavu. Ale jestli myslíš nějakou na S6, tak, nebo na S10, tak obě ti můžu... najít na, protože jsou teďka na fúznutým serveru 16, ale to asi víš, ne? Mohl by být, Davide, mohl by být.
nová klása to vždycky trošku boostne ten zájem o tu hru, takže já jsem jedině pro. Ačkoliv bych si ji asi nezahrál, nebo ne hnedka. A nebo možná jo, člověče, uvidíme, jak by mě zaujala. Nebo bych mě ruplo v kouli a šel bych hrát, pokud by přidali novou klásu, tak bych už šel hrát na nějaký starý server. Domluvil bych si hnedka nejlepší podmínky a jel bych na nejvyšší level za danou klásu, ale ty vole, nedokážu si představit klikat ještě čtvrtou postavu prostě daily, to by byl konec. To by byl konec. Hele, zkusíme gambu, jestli nám tam náhodou nepadne mazíčkovský žrádlo v expedici. Teď se vůbec nemusíme v zásadě snažit, protože jde o prd, jde jenom o pár touhy. Yes! Kámo, a tohle, když ti padne hnízdo, nebo koš s ovocem, kolik to vůbec dá? Mám 40, 23, 73, 57, 12. OK, dá to jeden kus ke každému. Ale kámo, 5 kusů mazlíčkovskýho žrádla za 2,5 minutovou touhu, nebo 2,5 minuty touhy. To je úplně crazy. To je hrozný shit. Nice. Jako expedice for the win, no. Dá to serv nějaký, trochu si vezmu. 100 000 goldů. Ty 200, výborný. A ještě jsme zdolali quest. Nazdar. Korun? Jako je to hodně, ale jestli fakt máš jako internet všude a nemusíš řešit, tak to není zas... A nejlevnější tady, Bůh ví, co to znamená. Který grécký bojovník má slabost pro neplnoleté děvčata? Úchyles. O kurva. No, dobrý. Hele, lidlovský vtipy vám jdou, to je bomba. Hele, dokud to nejsou takovýhle mírumidovný vtipy, tak... jsem s nima. Ale pro mě to, jako mě to přivádí do nejistoty, jakoby kdy mám, jak dlouho musím čekat s tím tutoriálem, protože jako to já nechci, abych to natočil a po 2 dnech to bylo neaktuální, jak se to málem stalo s tier listem, to jsou moje noční můry. Proto jsem tak dlouho čekal s legendárním pozemkem, pak jsem natočil tutoriál a po chvíli prostě legendární pozemka úplně jinak funguje, že jo. Okej, okay, good. Škoda, tam kdyby padla ještě jedna truhla, tak to by bylo úplně výborný, ale bylo to za málo touhy, takže to nebyl takový rozdíl. Martine, čavec. To ještě není Vojtěchu? Mě někdo psal, že už to fixli. Ale je teda pravda, že mi zatím dneska žádný nepadl. Což je docela divný. Je teda pravda, že na F16 jsem nejel vůbec touhu, takže nemám takový jako velký reprezentativní vzorek, ale to by teda rozhodně mohli udělat, pokud to ještě neudělali. Hele, mám, výborný, chytám, dobře, chytám, okej, okay. chytám. Támo, tak to bylo nejvíc. Co jsem z čumníků kdy dostal? 59 bodů. Obvykle čumníci jsou, jakože to sotva doděláš. Ale 59 bodů z čumníků, to je hodně velká gamba. Konečně ti už je psát? Ty jsi měl odběr, Martine, nebo proč ti nešlo psát? Ale vítej na streamu. Nějak mi ta hra úplně nebaví a od drunk streamu jsem se tu asi neukázal, jak to jde. Od drunk streamu, to není zas tak dlouho, Dominiku, čavec, hezký večer. Jde to fajn. Měl jsem teďka party víkend v Brně. Teďka mám v práci pohodičku, protože už nejsem v labu. Od příští týdne mám ještě větší pohodičku, protože budu chodit na nějaký fucking kurz grafického programování, který je od 10 do 4. Což se můžu vymluvit, že je celá moje pracovní doba, když mám oficiálně ve smlouvě jenom 6 hodin. Takže každý den Budu točit videa a každý den budu, ale ne teda všechny nebudu vydávat, nebude to, že bych chrlil jako denní video, ale budu videa do zásoby, protože pak zase budou týdny, kdy toho budu mít moc, takže nějaký videa, které úplně nespěchají s vydáním, tak budu mít předtočený a to vy ani nepoznáte. Ty vole, zase žrádlo, tak to je krása, to je normálně čistá fantázia. Nevím, proč jsem vzal tady tohle, pojď ještě.
Sice to není na maximální XP, ale ty vole goldy padly. To je paráda. Ty kokos. To farmím jak pán. Co, tvoje výdrž. Je to závislý na tom, kolik máš výdrže. Ale... závislosti na počtu tvých životů, to znamená na výdrži, a protivníkové třídě. Takže tady to máš, ale... maximální damage, anebo maximální procenta poškození. Tak, tyhle, plní se mi inventář, potřeboval bych pokladnici na 45, to nebude asi tak, to asi nebude tak rychlý, ale to bude asi pár chvíl trvat, no, to si budem. Mrzí krmové, hele, expedice se zatím mění z jedne na den, takže ještě s tím budu vyčkávat chvilku, omlouvám se. Dneska to zase změnili kluci, takže kdybych už teďka, kdybych s tím videem spěchal, tak už je neaktuální prostě. Nechci to uspěchat, protože to dá hrozně práce a já pak ty videa, když pak jsou jako úspěšný, tak je nechci mazat, protože prostě už jsou zaběhlý, algoritmus si doporučuje, sbírají hodně zhlídnutí, skrz ně se lidi dostávají na kanál, takže když už si s tím videem dám práci, tak ho nechci mazat a nechci, aby bylo neaktuální prostě po pár dnech, bohužel bez žrádla, ale to bych asi chtěl moc. Jak se říká osmým hobitům, hobajt? Jako hobejt? Jako hobejt? To jsem asi nepochopil. Ale... to není, Tomáši, to určitě není tvoje chyba. To je moje chyba. Teda jsem koupil pack za 100 euro a samozřejmě s kodem Cookies Play! Woo! Party! Koupím za tebe pivo. Ne, díky moc, Mino. Proč teď? Však akce je až za 2 týdny o víkendu. Kupovat packy za 100 euro mimo akci? To není moc chytrý, chlape, ale děkuju moc za podporu. A jo, ty začal až potom, já myslel, že hned ten první den. Tak to si vedeš kurně dobře, že máš ztrátu třeba, nevím, týden. To je hodně v pohodě. To jsem mohl rovnou začít na EU8 cíličku. Měli bychom dalšího long term hráče do party. Škoda. Jíži tady, čavec. OK, tak sobole, tak tím pádem je to jasný. Hele, na start serveru asi expedice, protože z ní padá hrozně moc žrádla a to obzvlášť na začátku jako velmi využiješ. Na rašování mazlíčku. Takže tam bych chtěl full expedice. Navíc ty expedice dávají fakt skoro stejně expu jako ty questy. Takže to já tady akorát se snažím jako optimalizovat každou kravinu. Ale rozhodně na začátek serveru vždycky expedice. To, tak jsem to, teď to hraju vyloženě jak na F16. Úplně vole, fuck off expy. bohužel bez žrádla, nevadí. Co musím sbírat? To asi už nestíhám, co? To nestíhám, jdeme si pro víc goldu. To nestíhám dodělat, jsem to posedal. No krása. Aspoň goldy. To byl jako 2,5 minutový quest, jo, takže to je prostě rozdíl jako kolik. Třeba 200 000 expů, to je pertukoný. To se tady odpracuju, tady tím otravným přepínáním, dáme rovnou expedici. Ty nebyly moc dobrý, dáme tady kamaráda do kapsy, složte si svého kamaráda. To mě docela baví ten quest, ale je to vždycky hrozná gamba. Občas ti padne prostě během 5 protivníků a občas ti nepadne vůbec, co je prostě hrozný. A jako myslím, že budu schopný docela jako vylepšovat skoro celou dobu třeba 2 mazlíčky v kuse, jo, jako fakt. Okay. Fakt to dává jako hodně toho žrádla, no. Čak jenom teďka za ten stream jsem dostal kolik? 3 kusy žrádla od každýho? Každý den, když tohleto ti klapne, nebo průměrně třeba 2 od každýho plus útoky, to je insane jak svině. To si myslím, že ještě nerefnou, actually.
Aha, Martine, tak to jsem rád, že už se to vyřešilo. To byl ty s tou radou na EU8. OK, tak to mám radost. Na barde tak málo? Asi mám málo HPček. Jo, takhle. Asi jeden video 8 bajtů, už to OK, hobbajt. Sorry. Nice. Hele, informatický vtipy, to mi nic neříká. Pilot ty rasistou, jak jinak? Nice. Když mají být další peky? Peky, to nevím, kdy budou peky. Na výročí hry asi v červnu, ale akce na houby bude na konci měsíce, jako vždycky. Ale peky asi až v červnu, no. Jinak zoberem exp na level 1, hodil by ma rovno na level 4. Ano, to je pravda. Ano, takže, abych to upřesnil. První den jeďte normálně questy. Tam to dělá hrozně velký rozdíl, že jakoby expíte průběžně. Ale od dne 2, podle mě, záleží, jak budete expit. Když budete hledat klíče, tak se vám jakoby platí jezdit questy, protože máte větší šanci najít klíč, takže... Ale od nejpozději od levelu fakt třeba 50 už bych určitě dělal jako expedice. Ale jako nemám tohle vyzkoušený, jo? Ptáte se někoho, kdo neměl expedice na novým serveru, na žádným, takže úplně upřímně, jo, tohle to nechci zatím. Nejsem ten nejvíc erudovaný člověk, co vám v tomhle tom může radit, takže berte to s rezervou, prosím. Stačilo vtipů z výše? OK. Potřeboval jsem houby a duše na EU10. Mino bude! Příští, tenhle ten ne, ale příští víkend už bude dušový event. Hele, taky na něj čekám jak na smilování duší, boží. Bez duší jsem tady v koncích, ale naštěstí furt stavím, kluci. Úplně mi to vyšlo tak, fuf. Doufám, že mi jich padne hodně, protože jestli ne, tak je konec. Mega dlouho nebyl dušový event, no, jakože enormně dlouho. Ale, tak to je, no. To jsem, jako on to tak bylo už v tom kalendáři, jako eventu, já jsem tomu nevěřil, protože to bylo fakt třeba 2 měsíce bez dušového eventu. Od začátku EU10 minimálně. Ale fakt to prostě, Flea podle toho kalendáře prostě fakt jede. A docela nás to podělává, no, všechny, co si budeme. Tak, posledňáček, lidňáček. Super. Na level to dneska asi nevidím, to by se mi musel dát nějaký podzemka. Což v Dungeon Stopu úplně nemám v plánu a pojď nějaký dobrý. Ty vole, tak to je sranec jak svině. Tak to nebylo dobrý, ale zase jako docela dost goldů. No ne tolik, kolik bych, ale kam máme těch itemů? Za těch 10 mega? Dobře, třeba 3, ale i tak prostě, to je, jsou 4 staty. Na tomhle tom levelu, to je insane. No tady, vezmu tohle. OK, máme to dneska, hele, na streamu mi to vždycky baví, normálně já začínám uvažovat, já bych normálně streamoval třeba 3x týdně a klidně na tom Twitchi, aby byly dropy, aby konečně jste se mohli koukat na někoho kvalitního, kdo má Twitch dropy, ale já nejsem schopný prostě 3x týdně být včas na stejném místě, aby mohlo být prostřeno, to fakt musím nechat mladším, to co bych na střední, nebo nevím komu, nebo nějakým full, kdyby se tady zjevil full time youtuber český s Shakesem Fidget, což asi to asi nepůjde, protože to musíte mít nejdřív nějakou fanbase a creator code, takže jako hodně velkou fanbase a musíte být Němec, takže to v Česku úplně nepůjde, ale Bobe, vítej, díky moc, sorry, já jsem úplně už vyplej dneska, taky tě zdravím, tak 6.45, posilce mi ráno zazvoní bugík, pojedu krásný leg day a kliknu si další touhu, teda, sorry, hlídku. Ty vole, počkej, já zítra nemůžu, protože zítra musím hlídku odklikat v práci, protože jdu na večeři s tím Indem, kterýho jsem měl nastrčenýho měsíc v labu a on v pátek odjíždí, takže musím jít na formální večeři. To mám radost hroznou, ty vole. Mě tam zase budou nutit pít alkohol. Já nechci už nikdy pít alkohol po mé narození nové oslavy. No ale z herní stránky to bude vše, ale já vám ještě, já jsem Grant.
A já vám ještě něco ukážu. To budete koukat. Dobrou noc, a zase někdy jsem tady jak na koni a Boosted uvidíme se zítra u Gargamela. Jo, vy jste tady kamarádi s Boostedem, tak pozdravujte Gargamela. Čus. Kosáku, ale actually byli buffnutý, sorry za clickbait, byli buffnutý pro ty, co jdou na expy, protože dávají teďka víc expů, a nerfnutý byli pro levely 580+, protože od levelu 579 je už cap na goldy 10 mega. Ježišmarja, toto je jedno, to uvidíš, až tam budeš. Prostě všichni hráči vyšší level než 579 teďka mají stejný množství goldů z expedice, což mi vyhovuje na F16, protože už jsem na maximu, kromě teda zlatý rolu samozřejmě a ostatní mechanik, a zároveň se to i promítne do dungeon stopu. Actually teďka to vypadalo, že se expedice promítnou úplně obráceně do toho dungeon stopu, že kvůli expedicím bude potřeba jít delší dungeon stopy, a teď to playa takovým způsobem switchla, že budou potřeba jít kratší dungeon stopy, takže pravděpodobně. Takže docela vtipný, jo. Docela vtipný změny. Co chci? Tohle chci. Ukázat vám českou reprezentaci. Počkej, já jsem nepřepl scénu, jsem ale loupák. Myslím, že jo, Rudé Hličí, normálně budou od toho, budou na novým serveru hnedka. Aha, OK. Jakože z expedice, nebo se ti automaticky to pozemku odemčelo? Jakože byste už nehledali klíče? To by bylo, to je ty logo. Ty další úplně RNG faktor. To by stálo za to, za Demon Huntera, novej server a streamovat prostě mega dlouho a dát druhý den level 210 nebo něco takovýho. Když už nejste limitovaní, kdybychom nebyli limitovaní jakoby dropem klíčů od podzemek. Taková dvoudenní challenge, 4 vozíky a loop Demon Huntera na level 210 a pak delete. Ha! Kamo, proč ne, jako content na celou sobotu. Ha! Jo, takhle k silíčku, OK, teď tak dobrý vědět, tak tím pádem i na drop klíčů jsou dobrý expedice. Tím pádem bych jezdil hnedka třeba od levelu 30. Jak to myslíš, Killmobe, 75% času reklama? Mimochodem, Neutrál mě dneska poprvé konfrontoval, nebo napsal na Discordu, jestli nemáme místo na EU8, že se mu rozpráce. Já jsem mu napsal, ne hochu, my jsme CZSK only, a tak to chceme držet. A za hodinu potom, night. Ty vole, mám tady nějaký nightý Poláky, tak je vezmeme. A prostě vzal ty random Poláky, asi dva, nevím kolik jich vzal, za neaktivní hráče. A já úplně. Tak mě máte ten Neutrál za úplnýho čuráka, ale jako... It is what it is. Hele, já se z toho polského kluka asi neposedu. 56, to bychom ještě mohli trošku potahat. To jsem úplně chtěl, kámo. Ne, nebudu to říkat. Ne, řeknu to, bez se tě říct. Potahejte ty lajky, jak si můžu taky večer potahat, ale takhle to nefunguje. Kurva. Jsem fakt dead oh shit. Do prděle, dneska se mi bude spát, jak když mě hodíte do vody. Dominiku, těžko říct, možná jo, ale není tomu důvod. Podle mě, kdyby hodili dvě NPCčka do hospody, že si můžeš vybírat a nemusíš to překlikávat jak idiot, tak by to byl úplně sweet spot. Kámo, nechci EU11. Viděl jsi předpověď počasí na víkend? Tak já vám neviděl, že jo? Kdo viděl předpověď počasí na víkend, tak nemůže myslet vážně, že půjde na EU11. To nemyslíte vážně. Takže pro Vídeň. Pátek... Jasno, 22 stupňů, sobota polojasno, 24 stupňů, neděle polojasno, 27 stupňů. A pak prostě bída, zmar a zima. Já už jsem si odvezl všechny zimní i podzimní bundy, takže asi zmrznu, kámo, jestli má být ráno zase 5 stupňů. Takže pádně hoši, já jsem o víkendu výletuju okolo Vídně, potřebuji uklidit byt, točit videa, ale ne z EU11 rozhodně, sorry. Až zase na podzim, až bude hnusně venku foukat, špína, smrad, tak pak dáme nějakou challenge na novým serveru, ale do té doby hoši, nechte mě bejt. Lego Games dropu? No tak to je krásný, Denisy. Já jsem dobrý.
A já jsem teda slyšel, že reklamy na Twitchi skoro nic nevydělávají, ale to je teda dobrá prasárna, jestli tam afk lidem pouští jenom reklamy. Kámo, a hlavně když koukáš na reklamu, tak podle mě se jich to nepočítá do těch dropů, že jo? Protože, nebo to teď si teďka nejsem jistý, tak to je dobrá, to je dobrý prase. Takhle to dopadá, boys, když máte prostě YouTube jako hlavní činnost prostě. Milkuješ to jako prase. Prostě to se dá dělat jenom na vedlejšák, prostě hobby, zábava, čilíček a nemusíš prostě to dělat jak chcanka. To je fakt hrozný, jestli to takhle. Hezký Denisy, tak gratuluju. Konečně pořádný dropy. Doufám, že od neutrále, jestli ti tam během toho pustil 50 reklam. Jsem jaký čau. Čau čau. Na EU 11 jsem chcel jíst hrát a nakonec nejdem 4 postavy, mi stačí Luke, Berk, Necromancer, Bard. Kde mák a kde battlemák, ty jsi vynechal dvě nejlepší klasy na late game, Mino. Ale chápu, že ti 4 klasy stačí. Ok, tak aspoň tak. Ale mně teda nefunguje adblock na Twitchi. Teda počkej, já nemám adblock teda, co? Mám adblock, tyba to je i vidět, ne, že mám adblock. Nebo není? Jo, je to vidět. To prdele. Ale ne na YouTube, tam mám YouTube Premium, přísám. Fakt? Čiže, můžu vám tady ukázat? Ne, nemůžu, tam mám náhledy. A nebudu, kámo, nebudu nic vyhledávat, vole buchy, co by mi tam skočilo do historie, jak tady kvízkýkovi, kámo. V roce 2014 kvízkýk, vole, myslím, že streamoval nebo v nějakým videu a hodil tam jako nový okno v Chromu a měl tam prostě těch 8 políček, jakoby favorite stránky tehdy. A prostě asi 7 z nich to bylo jako různý porno stránky, to bylo hrozný, takže to není můj případ, ale nebudu to pokoušet. Každopádně, co tady už mám jako najítý 15 minut a už to potřebuji komentovat, je vzorná reprezentace na V55 Skyrock alias John ze srazu hráčů, nejvyšší level aktuálně po konci Dungeon Stopu. Myslím si, že si o tom dáme někdy nějaký zamyšlení s ním, hlavně s tím, kolik vlastně má, nebo kolik statů má navíc oproti Corindrovi, který je teda jenom o 2 levely nižší, ačkoliv skončil o 3 měsíce dřív. Dungeon Stop, to je prostě berserk. No, uvidíme, jsem zvědavej. Každopádně John, alias John ze srazu hráčů, aby v tom bylo naprosto jasno, tak hraje i Necromancera s cílem mít nejlepšího Necromancera, takže kdyby se náhodou druid nepovedl, tak má ještě jedno, řekl bych ještě žhavější polínko v ohni. Oni mi normálně vážně odhlasovali druida na EU 11. Hele, Smeky, to aspoň nebudeš mít další long-term postavu. To bude 300 levelů trápení a pak mazačka takzvaně na Garehu. Gugugugi? Vote for emoji John ze srazu hráčů? To ne. Ale ty vole, no. Musím ty emoty ještě proklikat a podíváme se, co tam přidáme. Při nejhorším dáme prostě kvízkýka, jo? Nedá se si... Ne, to nedáme, to nedáme. Mě mohl podle mě normálně zabanovat. Ne, nahlásit. To nedáme. To může být jenom na Discordu. Co bylo u Gilmáka? Mazačka, Denisy? Hej, ty... Druid bude velká bída. A proč? Ještě máš den, ne? Dokonce hlasování, Smeky. To se ještě může zvrátit. Jsme to bude zajímavý. To je, druid je opravdu něco, co už velmi dlouho nikdo nehrál z content creatorů, takže to budeš mít premiéru, no ne premiéru, ale řekl bych zajímavý content, ale druid je tak nudná klása, že to asi ani nebude zajímavý, ale pokus tam bude. Mě třeba postavy nejdou mazat. Ha, proč? Neznáš žeslo, že jo? What the fuck? Tak to je skvělý. Já jsem viděl, že tam máš ty postavy tu EU 4 a 6 odstavenou někam někde úplně dole. A říkal jsem si, ty vole, proč to má tak blbě seřazený, ty vole. To dává smysl, že to budeš mít podle levelu a podle nejstaršího serveru. A to by nejdou smazat. Ha, to máš za trest. To máš za trest, že chodíš na každý nový server. Jehovova kledba tě stíhla. Pošlu ti tam hashtag Jehova. Tady je. Taky už mám fialovej rámeček.
Prostě si musím sám sobě platit členství, to je úplně výborný. Můžu to prosím schovat zase? Mně to zase nejde schovat, kámo. Jo, tak, ne. Jo. Kugiste play. Kugiste play. Spray vlajku. To asi ne, hele. Ale jako není to špatný nápad. Na Discord by to šlo. Jediný z vlajků Česka. Že co? S jakou vlajkou Česka, ty vole? Moment. V jakým, teď jsi mě úplně zmátl. Tam jsou vlajky, co za blbost. A jo, jakože jsi na českým serveru, sorry, už mi to došlo. Jo. No tak to ono. No, jsi reprezentant, taky. Však vy s Johnem to máte nejlíp rozehraný. Zdaleka. Jakože z českých hráčů. Tak napiš našemu kontaktu, on tě mil rád smaže. Napiš mu, že půjdeš na všechny servery až do EU20 a on tě promaže. OK. Tak máme tu klasickou středeční hodinku a půl, myslím si, že pomaličku štačilo. Já si skočím na rychlou spršku a rovnou se rukám. Pozor, ještě jedna věc. Tentokrát se nejde ke smekimu na video, kamo. Většina, naprostá většina lidí, kteří poslední chvíli psali, jsou členové, takže mám pro vás dobrou zprávu. Vypínám stream a uploaduju video na zítra ze zajímavých postav, actually, takže zajímavé video. Takže členové ho budou mít online už za 15 minut a všichni ostatní zítra ve 3 odpoledne. Takže toť můj leak na video, pokud máte ještě zájem o víc Davida, tak počkejte chvilku a budete mít víc Davida. A já bych se s vámi v tuto chvíli ukončil bych stream, ale s vámi bych se rozloučil, nikoho z vás rozhodně ukončovat nebudu. No a vězte, že do 2 týdnů maximálně odhalím termín prvního srazu hráčů pro letošní rok v Brně, takže pak už můžete brát dovolené, říkat šéfům, že se jdete na služebku, protože jdete mastit šejksy do Brna. Uvidíme, jestli bude klasický Cloud Club nebo dáme někde jinde, to se ještě domluvíme, každopádně proběhne to dřív, než jsem si myslel. Takže se můžete těšit. Liga mistrů? No tak to rozhodně. To rozhodně. Já musím splašit Surfshark VPN, ty vole sponsoring, předtím, než bude mistrovství světa v hokeji, abych se mohl koukat. A já budu vlastně stejně furt někde v prdeli, takže nebudu mít čas. To je škoda. Pohodě, vličáku, chápu. Sorry smeky, dneska odkážu na svoje video. Krásný, teď už je pozdní večer, takže byl... Ne předvečer. Byl podvečer a teď už je pozdní večer. Jaký je v tom rozdíl? To je jedno. Nebudeme to řešit. Čuju se 15 minut. Škoda, že to nedáte jako premiéra jenom pro členy, ty vole. A pro zbytek až jako zítra. To bohužel, že bychom si ještě pokecali. A to je jedno. Pokecáme zase na dalším streamu, hele. Nebo dám někdy nějaký video jako premiéru. A pokecáme na premiéře taky. OK, díky moc za sledování, mějte se krásně, hezký zbytek večera. A pokud počkáte 15 minut, tak vám ho ještě zpříjemním. Zatím, čau.